Ahojte lidi, vítejte u nového videa, jsem tady já Sichy a Sachy, čauko lidi. budeme natáčet 99 nocí a potom styl. Pecka. A dávajte lidi lajky, odběry a follow, jo? Hele, Sichy nic nenecháme. Ne. Jenom počkej, Já si čepičku. jo, čepičku si vezme, ty papíry mi nech. Protože potřebuju někam dát. Jo, bacha, musíme vždycky od ohně, aby ty, jakože, jak to mám říct. Chápeš? Jo, žrádlo. A ne, to ti dávají životy. Počkej, nekácej, on tady spavne něco. A víš, proč nespíš být u ohně? Sejchy? Protože pak tam spadnou ty velký dřeva, což my nechcem. Jo, a lidi. Editor tady dneska není, je na dovolený. Čo, Sejchy? Jasně, já ti skáču po jídle, pecka. A přijede zítra někdy ve 2, takže ty videa vyjdou dneska možná. Pomoc, je tma. Neboj, tady není první noc. Já se bojím Bodohně, nebo tam spadne to dřevo. Do craftingu můžeš být tady hnedka. Sichy, musíš to být se mnou, já jsem holka, přece jenom se bojím, ne? Čiče. Už ti to stačí? Jo, to je pecka. Trošku světla. Je ti horko? No, malinko. Sněžný koule házím po tobě. A do obličeje. Přeze mě. Počkej, podívej se jenom na mě. Nechci. Počkej, já nemám už koule. Ti nevěřím. Tak mi nevěř. Jenom se podívej, ti chci co ukázat. To byla poslední koule, toho jsem trefil do stromu. Já jí trefil do stromu, já jsem se ani netrefil. Bodohně. Tady třeba. Na té čáze, no. OK. Já ti zadupu do země, za ty koule, počkej, jeden. Počkej, já ti chci... Bahu! Počkej, já tady hodím kouličku, on se popálí, on se taky... Zavěděl jsem do toho ohně. On zmizel přes noc. Mňam. Tady máme k ničemu. Bodohně, budu spavnovat, bodohně. Nemám ráda vlky. Myslíš si, že já? Říkal si, že nic nepřijde. Koukej se. Ale... Že nejsem červená karkulka. Vidíte to lidi? Vidíte to, jak si kecá? Já říkal jelen. No jasně. Že nepřijde. GG. Jo, já zrovna na nás, ať jí dal vodouně. Ale ne, to spavne vždycky na nás. Tak kolik je toho barelu, lidi? Sejchy? No. To je moc, ne? Počkej, nedávej to tam zatím. Dejte jenom všechno zatím k ohni. Zbytek dáme do bohrad. Nebo to tam všechno naházej, víš co? Bacha dřevo ti říkám. Já to seberu, to dřevo. Nešahej na něj. Ty vole! Stačí ne, počkej. Ty barely vem jenom. Ty hází do ohně barely. Chceš to hodit všechno? No ne, až to bude 6, tak to vypneš. Jako a mě ubývá život, na mě to padá. Neubývá ti život. Já si to myslím, umírám, ne, asi, že to bez pádně těžký. Ty železa jsou jedno, dej tam ty barely, dokud nebude 6. Vidíš, máme 3, ještě musí 6. Ale dali nám hodně toho dřeva, ne? Nebo? Už máš level 4, počkej, až tam načte, jestli bude level 5 nebo ne. Abys věděla, počkej. Jo, máme level 5, počkej. Zbytek dáme na hromadu. Počkej.
Hodím. Počkej, hodím tam poslední. A máme maximum. Dobrý, zbytek dej na hromadu někam. Počkej, já ti tady postavím tu boudu, která stojí to. No tak nepostavím, dej je sem, jak tady vidíš mě? Ježíš, já teď nosím tady, já to nebudu předášet na kočka koťata. Máme nějakou tu, 5 polívek. Beru ti to, hází tam to železo, já ty barvy přenesu. Do toho craftingu, jo, víš, kde je crafting, tady to, tam házejí ty žebíky. Cíky, já jsem blondýna, ale nejsem debil. Možná. Cíky, Ano. Mě si neslyšela. ty chceš žít do rána. Lidi, napište, jestli máte rádi Saichy a Katie nebo mě. Kdo prostě z nás tří je nejlepší? Hlavně to vemá hnedka pryč od ohně, ať to tam nespadne, když bude spavnovat další. Až to tam bude všechno. Kam to házím? Jako těch barerů je mnoho. GG. Bacha, spavnou za náma jídlo, vem si ho. Měla bys mít 3 stejky. Tady je jeden, vem ho. A tady máš ještě 2. Co s ním mám dělat? No to je jídlo, že ti to doplní celý, to stejný ta polívka, když máš hlad. Ale to až budeš mít třeba to u toho nože, tak prostě si dej třeba jedno z toho. Pipi kiby, to je nesmrtelný. Admincáček, bacha, hlídej si za sebou. Vidíš, máme admincáček. Počkej, jdu pro zbytek dřeva. Bacha, za náma je světlo. Tak, ale dneska to je dobrý 99 nocí, ne? Sejchy. Jaká to je pecka, jednotka, jo. Jsou ty zase. Napište první místo, kdo je Katie, Sejchy a Sichy. A druhý místo, kdo je Sejchy, Katie a. Prostě napište nás od 1 do 3, kdo je nejlepší z nás všech prostě. Že jo, Sejchy. Oh. Bacha, za tebou je kladivo, ty jsi to nevšimla. Já ti ho donesu. Mohla, mě to barel furt jede. Já ho nevím postavit, tak ty jsi to udělal. Do sáčku a pustíš. Dám si to kladivo. Víš proč? Když nám dojdou žlouty, já můžu postavit nový přece. Ale teď to nebos. 2000 železa, 2000 dřeva, Sejchy. Pojď za ten crafting, aby to nespadlo znova do ohně. Oh. Oh. Takže první, druhý, třetí. Co to je? Něco spadlo? Se 5. OK. Já se vezím. Já se vozím. Ona je nesmrtelná, zkusí zabít třeba sekerou. To zvíře, tohle zvíře je nesmrtelný právě. Bacha, 2 gončetky, chytej, nechytej, jdi tady k tý, co tam je ten kruh. Jo, tam už ti spadla, tam na tom, tam. No, tak si vem tohle.
Budeme mít ten rychlej to rychlý. Čím víc lidí, tím víc těch Dragon Chestech příště. Blokáda! Medvěda na 2 rány. Hotovo. Děti dují teďka. Tyž mi tam mám vlezla. Ten gem pak vezmu, to musíme stejně spojit se všema. Brnění, co ti padlo? Ta pistol s brněním. Jo. Mně úplně to stejný. Teď padla kunaj. Tam jde vzít, a ta blokáda mi nešla. Jak to ukážu? Už. Dobrý. Protože tam zabiješ medvěda na 2 rány. Nejsilnější, jo. No ne, mamut je silnější, ale chápeš. Jo, jako jsme boháči, vidíš, kolik máme toho materiálu? Lidi, jako tohle je nejlepší Adminavius. Hej, já můžu rovnou postavit tu respawn kopuli. Ty vosku. Aby do nás neútočily blesky. Naši baraly padly. Ne! Dobrý. Bacha, od ohně. Pryč od ohně. Dřevo spavnuje. Dobrý, nespálilo se to. Já teď dostal infarkt málem. I am hungry. Ham. Max heal is B2. Hezký. Ty balely dej tam, jak jsou ostatní, chápeš? Kosa za tebou, bacha. Kosu už mám, ale já jdu přemýšlím, kde mám ten pytel, víš? U sebe ne. Tady. Aha. Hnedka jako první. Mám pro info příště. Dneska nás napadnou kultisti. Já bych to pozbírala. Já bych to pozbírala. Freddy! Jako já bych si ten inventář měl vyprázdnit, co, Sajchy, podívej. To se komentovat nebude. Nejdřív jdeme postavit zdi totiž. Pokažíš tady ten strom. Ty, co jsou v tom kruhu jenom. Ty, co jsou mimo kruh, tak ty není už. Tady v kruhu. Nevím, jak to myslí Sajchy. Tady ty, koukej, víš, jak je tady to bílý? Počkej. Tak třeba tady ten strom je v kruhu vevnitř, koukej. Sajchy. Tady ten třeba musíš zničit, protože je vevnitř. Ale tady ten je mimo, tím pádem ho nenič. Jo, třeba. A pak tady je ještě jeden. Jo. Ne, pak tady jsou ještě 2. Jo, 2. A to je vše. Když zničíš tady ten, tak pak ještě 2. Ale No. můžeš mi říct, jak to mám sníst. Už jsem docela v červeném. Třeba se mi to líbilo? Já nevím.
ty to máš úplně plný hangr. Proto to máš červený, počkej, tady trošku vyběhám toho hangru, jenom trošku, abys to neměla červený, doufám teda, že to pak nebude červený. Vidíš, ty to měla úplně přeplněný, ty jak kdybys bouchla, chápeš? Proto jsi to měla červený. Ale nejsem najezená do světa, viď? No teď si, a byla si víc. Aha. To blokádo je zabít na jednu ránu. Takže Jo, ale musela bys tam mít za vědličkou. Zabij je blokádou na jednu ránu. Já je zabil všechny. Ještě tady by měl být tak jsem jeden. se připravila já. Zase budeme mít úplně hezký baráček. Těší se Sajchy? Jasně. Sbírej prachy. Dělej, jaké tam jsou. Ty tady budou do té doby, dokud tě neseberem. Chápeš? Zjímáme prachy, pecka. Dnesky si zadarmo viděla. Neumíš to tady sebrat, že jo, Sajchy? Co? Nesebrala jsi tam. Snažím se, tak je to jako rychlejš nejde asi. Tak po mně nejedeš, Sajgra. Chápe. Lidi, vidíte, jak na mě Sajgra je zlá. Další polívky. Lidi, jeden bomby! Jo, tenhle strom pokácej. Jo, a to je poslední strom, takže pohodě. Může to dát i nahoru, že můžeme mít dvojitou bejsku. Spavli za tebou jabko. Candy Apple, to ti dá to. Budeš ho mít úplně na konci. A když ho sníš, tak budeš mít Max Heal. Ale nejen to. Jsem přeplněnej moc. Heals ty A já jsem přeplněnej moc. Já tak. A já to mám červený. A tady, že... Ne, já papám tady všechno, co se spavne. Chápeš? Za tebou se spavla další pumpkin polívka. Já jsem nažraná, co udělat? Tak si to schovávej. Jako já mám plný inventář. A to tady potřebuji už vyházet. To tam nechám, ne? Vždycky můžu vzít na ty zemi. Ne, jak se to vyhazovalo? Vždycky. Backspace, jo, dobrý, já jsem zapomněl. To prkínka. FBI, otevřel jsem dveře.
jídlo tady nebude na zemi. No nevím, jak griluju. A nevím tady s ním všechno. Promiň, že tady jím všechno ze země. Flétny už máme, to už nemůžem. Všechno ze země pryč. Ale můžeme si udělat svůj vlastní obchod, ne? Zabijem je, budeme mít hodně jídla. Počkej, já postavím, nezabijej ještě. Ne, počkej, nezabijej, já postavím tady věž, kam půjdem nahoru. Počkej, já se vrátím pro tam ty. Co to je? Tam mám mamuty. No, nezabijej je chvíli. Proč? Protože, aby tě nezabili, chápeš? Počkej, až něco postavím. Nezabijej je ještě. Já ti zavřu ta. Musíš se otevřít. Hello, nestřílej, počkej. Chci vás zkusit zabít. Jo, až to postavím, musíš počkat. Já zase tam to ztratil, já to potřebuju najít. Protože až budeme vysoko, tak je budeme moct střílet. Teda aspoň já je budu střílet, abys neumřela. Nebo ty budeš daleko, já budu daleko a budeme na něj střílet oba, počkej. Počkej, chvíli. Tady dáme budík. Tady dáme bleskomet. Hnedka ze začátku dáme mapu, ale hnedka sem dáme kompas. Půjdem. Už to vidím, počkej. Ještě zvenku jeden. Kde? Tak to je dobrý, pojď za mnou. No se bojím. Neboj, teď po tobě nezautočí hned. Pojď sem, kde stojím. Já půjdu sem. Střel ho a on pak půjde po mně. Střel ho a pak ho zabiju já zase. A musíš jít ke mně. Hej, on, když bude zatím, tak můžeme ho střílet. Pojď za ním. On bude za tou cedulí a on bude seklej. OK. Za tebou taky spavují náboje, vem si je. Tady, hnedka za tebou, vidíš? Tady. Já jsem si své sebral, budeš mít další náboje zadarmo. Hej, to je jednoduchý ho zabít. Hej, klídeček, mamutek, klídek, ono tě to vyhyluje, když ho zabíjíš kosou. Střel po něm, já to nedám. Je můj? Dobrý, já ho teďka můžu vymazat. Dalšího zabijem, slibuju. Já močil po mně tak, abych neumřel. Rysír, konfít. Bacha, další jde ven. Tak počkej, já ho trefím a půjde po mně. Mami, střel po něm. Já to nedám. Střel po něm. To říkáš ty pravý. No, nevystřihne. Protože mi to nebaví stříhat. Bracha. Teď každý vidí, že voláš maminku ze spaní. Můžeš po něm střílet. Ne, ty mě nechaj zabít. Děkuju. Kde jsi? Za tebou. Mrtvej. Děkuju. A sykla se mi kamera. Halo? Můžeš se na mě podívat?
Mně se nechce. Jenom aby se podívala na chvíli. Dobrý. Jako ty jsi kde? Ve dne nebo živý? Tady, snažím se nějak otevřít tu blbou bránu. Sajchy, jsem živej. Jak to? Oživuje mě. Kdo? No, admini, kdo asi? Terorist. Myslíš si, že by mě oživil tu... Já mám diamanty, na tom se pozbíral, ještě přijdeš. Jak když já přijdu, když to je pro oba, já už jsem tady ty sebral tam, kde zbýváš ty. Chápeš? To, co seberu, já tam pořád máš. Já jsem tě chtěla vypustit. Už jsem všechny sebral. Jo a lidi, když na tohle video dáte 20 lajků nebo 30, no tak 25, to je půlka mezi tím. Tak si koupím tu klásu. Assassin. Že jo, Sajchy? Vlastně si Admin Sekera, za tebou. Hnedka za tím craftingem. Kde to máš? Tady. Já tě nevidím. Ty mě nevidíš? Aha. Kde je? Já ti přehodil na druhou stranu, tady. Před tebou. Dík. Nemáš zád. No, jídlo. Proč to můžu dát tady uložit? Já to chci, ale to... Sníst? Potřebuji si trošku vyprázdnit inventář. Dobrý, možná mám trošku připeněný jídlo, ale to je jedno. Víš, Sajchy, že mám lávový meč. Nesebral si Laser kanon. Nesu ti ho, kde jsi? Stůj. Joj. Já poču. Co? Podle to normálně. Snažím skládat jako. Někdo to skládá pod stůl? No to nevím, skládá na ten stůl. A nemá slovo. Já našel ještě jeden diamant. Dobrý, mám 540.
Kinga. Já mám admin sekeru, já jsem ho mohl celou dobu zabít admin sekerou. GG. Ale jdu zachránit dítě. Nevím jak ty, postarej se o naší domácnost. Pak se budeš se stávat o 4 děti, nevadí? Neboj, pak ti pomůžu, až budu zachránit to čtvrtý. No, pojďte bitky všichni, pojďte, já se vás nebojím, pojď ty, 1v1, pojď, vy 1v1, kdo vyhraje? Lidi, kdo si myslíte, že vyhrál? Když jsem zabil na 1 ránu. Kde je ten klíč? Na čestku kašlu už mám mnohem lepší věci než z té čestky. K čemu by mi to bylo? Uhlí, benzín, k čemu? Sekera, sáček, k čemu? Sejchy jsem nenašel dítě jen tak, na typovačku. Umřeli jste, je mi to líto, je mi to líto. Zachráním ti 2 děti najednou, nevadí. Ne. Jedeme bomby, lidičky. Nejdu náhodou i 3. dítě? Asi ne, co? Děláte si ze mě srandu, že jsem našel Váně 3. dítě. Dovezu ti 3 děti najednou, nevadí. Ale já potřebuju totální vyhýlovat se životy, takže já už za 4. asi nejdu. Zkusím ho najít, ale... Ahoj díťátko, jak se smělo? Jestli nejdu 4., tak já to normálně rozbiju, protože budu borec. No dobrý, nenašel, to už je někde jinde. No, dovezu ti 3 děti najednou, jo? OK. Já našel už to nejlepší věc. Bandáže. Prostě, že můžeš někoho oživit. Umři! Jsou tam 2 přesně pro nás. Když umřu já, poživíš mě ty. Když umřeš ty, poživím tě já. Jenže možná 1 použiju, jestli po mně půjde jelen, což určitě půjde, takže promiň. Její potřebuji použít, promiň, sajchy. Použil jsem obě 2, ale jde po mně jelen. Pardon, upřímnou soustrast. Buď to přežiju, nebo ne. Uvidíme za 3, 2, 1. 1 bomby. Jsou tu kultisti, vem si admin sekeru, bude po nich. Dovrat nestoupí. Kde jsou? Mě zabili. Já nevím ani jak, já jsem jednoho zabila a nevím, kde byl další. Aha, odkud střílí? No od někaď musí. Tady. Tak to máte zřít a ty umři v roku, tebe tady nechci. Jsem mrtvá. Siky. Je, díky za bandáže. To byly moje bandáže? Co? Ne, nebyly. Já ti tu druhou vrátím, já tě jenom oživím. Dropuju. No jopí, tě to trvalo. Tak pojď ty hejzle. Ty odpál kůru, ty vole, a tvůj brácha mi zabije, no.
Koho opakuješ? Ne, víš, kdo vytvořil Jelena, ty kultisti právě. A Jelen jim teďka velí, chápeš? Máš dobrý věci. No, počkám tě jednu věc. Abys tuhle nejhorší se, kterou používáš, měla vzát. A tu, co používáš, ti dám jako druhou, máš ji jako druhou, chápeš? Jo. Tak počkej, ti dám z backpack a dobrý. Až bude 50, tak bych to tady uklidil tu baseku. Hele, uděláme AFK base tak trošku. Můžeme tam avkovat, jak dlouho chceme. Běží. Vytvářím. Tady vidíš? Čák, já tě nevidím, brácha. Aha. Je, počkej. Pojď na druhou stranu. Dostanu. Nebo ne, počkej, já zkusím. Jo, dá se to províst, dobrý. Jo, tam a zpět. Protože tady uděláme jednu takovou věcičku, víš o tom? Možná ne. Tak, vezmu tady a logicky si vezmu políčka. Vezmu jich třeba 13 a budu tady pokládat. A tu si můžeme dělat polívky a můžeme jenom avkovat, chápeš, sejchy? Takže teďka si klidně můžeš odskočit, chápeš? Třeba. Což je dobrý. Že aspoň takhle neumřeš. Přes noc tam budu vždycky. Ale ne, bohaj nám nezasne. Ale když budou třeba kultisti, tak. Tady už můžeme být navždy, chápeš? Nám se to tady bude. Takže pojď do bejsky a už nebudem vylézat. Já tam netrefím zase, víš. Tam je ten vtip. A nevím, který ty dveře se otvírají. Jsou otevřený celou dobu, takže když to obejdeš, jdi do bejsky, tam jak je ten domeček, tak tam, když tak si můžeš dělat polívky a taky, když si budeš chtít odskočit, tak tam můžeš jít. Dej mi všechny věci, co leží v bejsce, ne jako ty balely tam nech. Mám hlad. Tam se musím najíst. No Nebo tak se najez. No nemůžu se zase dostat z té bejsky, asi ne, mi to trvá. Velkou. Bejska je uklizená. Jdu zachránit poslední dítě a pak se ze Sejchy za 19 minut rozloučíme, že jo, Sejchy? No. Protože máme od 8 do 40 povídání, chápete? Že jo, Sejchy?
Ano. Já jsem. Ty víš co? Já ty děti nevypustil. Hele, děťátka, já vám ty stany přesunu, jo? Koukej do svého postupuje prostě. Ne, dáme jim to do pokoje. Tady mám strach, že tam nejde vlízt. Ale že to nezná. Já vám ty stany jenom přesunu, děcka, jo? Když viděl tak? Kde jsem ho vzal já? Bacha, chci být ve stanu, jdi dovnitř. Přede mě. Pozdě. Tady dám první stan třeba. Tady bude druhý a tady budou další dva. Ne. Tady postupně, jo. Třeba sem nejdřív. Uhněte, děcka. Nebo to na vás položím. Linoky, kde budeš mít kámošku? Juhu. Už jste tady 3? Ještě jedna vaše kámoška. Protože to Dují a čtvrtý dítě, tak jsou holky a to první a Dují jsou kluci. Jdeš? Já jdu. Sajchy, hlídej děti, ať se nic nestane. Ne, žádno. Ty si všechno sežral, jo? Ne. Tak já ti to udělám rychle. Ty doty jsou neomezeno, koukej. Vezmu stůl. Počkej. Vezmu stůl. Postavím stůl, další dorty. No, teď můžeš vypadnout. Nemůžu ještě jeden stůl. Dej každému dítěti dostanu jeden dort. Pojď tam teda. Ani. Smrde. Takže jim to dáš dostanu, jsem myslel. Pojď. Nenašel jsem dítě, ale našel jsem hladovýho totálně velkého jelena. Tak, nabourej do zdi. Ne do zdi, ale do stromu. Chápeš, že on mě zabije na 5 ran? Což ještě chybí 2 rány. Je dobře rozhořený. Ale bojí se světla. Jo, že takhle vypadá jenom, když je hladovej. Stůj! Ne. A ten jelen vyšplhá i do vejšek. Ale na světlo ne. To prkínka. Hej, bojí se, Mami. No? Kde jsi? Je tam? On tě zabil? Co? Ne. To bylo to dítě. Budu zabít toho překupníka.
On je nesmrtelný, klidně se do něj střílejí. Ty děti jsou smrtelný. Co? Ty děti jsou smrtelný. Taky jsou nesmrtelný. Když mi naštve, můžu po nich střelit, jo. Jo. A ne, že je Povídat zabije. děti, když mi otvíráš většině bránu. To dítě tady není nikde. Ne, muselo mi to skončit zrovna u medvědu, že jo? Pomoc! Sajchy! Jsem ženská, jsou staré o Fandit mi domácnost. palce! Jsem staré o domácnost, chlap byl vždycky ten, co šel lovit a všechno hledat. Ale tak mi jdeš palečky, ne? Když jim však 4. Najdi mě na mapě, hned. My pěstujeme kukuřici nebo co? Najdi mě na mapě, hned. Tam máš M-kem, nebo prostě, a tam uvidíš moji hlavu. Tady je kostel, to musíme jít vymlátit. Jako dobrý na první vejvku, jako 3 kultisti, je po nich. Ne, to je past, tam jsou další, že? To jsou tady za rohem, že? Jo, přesně tak. Nevím, kam jdou. Už to zaslo, takže to je vše. Vidíš tam ten zbrneček, tak můžeš jít k němu. Jsi holka nebo kluk? A můžeš mi pomoct, jako. Hlídám děti. Sajchy! No, já hlídám děti. Za co to? Můžu jít dál? Jdu do 3. patra. OK. Jo, trefil. Proč jsem vzal sáček místo sekery? Proč by si zase chtěl zdrhat, co ty hajzla? Hele, zprostý slova, klídek. Ale děcko se mi snaží dostat ven, ještě že je zavřená brána. Tady nahoře jsou. Vidím vás. Ale jak to já se hodit šlofíka, než ty přijdeš, tátu. Já jsem z těch dětí unavená. Ještě to hoří. Já si říkal, že něco není v pořádku. Jdou za mnou oba. No tak vy jdete oba. Jeden mrtvej. Čo prkínka. Já to dál, sajchy. To už dobrý slyší. Mám tam na prášky. Přijď. Děti Kultist. potřebou tátu. Hele, jsou doma ty kultisti. U nás. No, motorovka trápná, k čemu nám je motorovka? Jak kultisti? No, já tě jedu zabít. Máš je doma u sebe. Ale zadnuti, že do kostela můžeme Máme za jít. dveřmi. Jo, tak počkej na mě, jo? Nebo můžeš vzít sekeru a jít je zabít, ale musíš zavřít, aby nešli děti. Ale počkej radši na mě. Já Chlap, jsem tam připravená s bokočkou. chlap musí zachránit ženskou. No zachránit rodinu, že jo? A děti, naše 4, které jsme porodili. Umzi, Tak pojď na zachránit. Já tady mám skočím, bokočku, umzi. mám to Bojoval se svýma kámošema. S vašema. Hop, boom. Umzu možná na 1 ránu, jestli tady bude ještě nějaký střílecí, doufám, že ne.
Umři. Hotovo, půjdu, umři. Půjdu. Hodně jich bylo, ne? Takže je můžu schovat tu boukačku. Ještě ne, možná jsou tady určitě ještě další, protože ten gem nevypadl. Což je pravda. Jednu těž vypadne gem. Jo, já schodil i strom, pardon. Já jsem nechtěl. Jo, dobrý, můžeš schovat. To byl poslední. Mám asi bandáž. Jo, nepotřebuju. To v akutní. Otevřeš mi bránu. Ne, musíš, jo. To sám. Zavři prosím ty plachanti zdráj. Co tady? Dobře, já jsem se zavřel venku. Zavři a buď doma, ne? Počkej, Dino Kid, žlutej kid, prostě Squid Kid, ale jde modrá holka, Klaken Kid, kde je? Nevíš? Nevím, já tam měl všechny 3, ještě jsi přišel. A ne, se dělej. Našel jsi ji? Ne, hledej v bejsce modrou holku. Počkejte lidi, mám důležitý hovor. Sejti si s váma popovídá. Lidi, poradíte mi, kde se tam najde ta modrá holka. Já jsem řekl lidem, že to mám důležitý hovor, no, tak čau. Jo, moc akutní to nebylo lidi. A prej Sajchy má potom zavolat Editorovi. Jo. Až skončíme. Já ji tam nikde nevidím, ale byla tam. Aby nezdrhla. Ne, ona bude maximálně okolo ohniště tady v tom bílém. Takže nemohla zdrhnout daleko. Tam je někdo seklý bílým. Kde? Tady. To je Dino Kid, má červenou. My potřebujeme holku, která má modrou čepici. Tady ten má zase žlutou. Ještě ta hnědá chybí, protože tu jsem ještě nezachránil, ale... Hele, mezi barelama může být, ale může být vevnitř. Ne, to zase ne. Hej! Oni skáčou přes ty stany ven, oni jsou tady! Co? Oni skáčou přes ty stany ven a tady musím zvýšit tu hradbu okolo těch stanů. Jak je můžu vrátit? Já chci vrátit zpátky. Dovnitř, vypad... Jděte, malí zmetci. Musí jít asi oni. Zmetci? OK, jak si přejete. Jo, jedna. A ještě Dino Kid. Pojď, ven, dovnitř. Já ti tam dostekám. Dostal jsem nápad. Parkat rozmazlený, co? Jak jsi se naučil, taky máš. Hej. Vidíte lidi? Hej, to je... on prostě musí utéct, zóna, když s ničím zeď. Ne, já na toho Dina Kida teďka kašlu. Dino Kid, jde dovnitř. Vypadni dovnitř. Ne, já jdu zvýšit tu zeď, mě to nezajímá. Stejný harant po tobě, že jo, Sajchy? Že jo, Sajchy? Úplně stejný po tobě. To říkám právě. Já ti říkám, že jumpneš a rozbiju tě vejpůl. A teď už nemůžeš jumpnout. Tak už jumpovat nebudete, vám říkám. Kde je ten Klaken Kid? Neviděli jste Klaken Kida? Ne. Je vevnitř? S novou modrou čepicí? Já vůbec nevím. Jo, jsou tu všichni. Jo.
Hele lidi, ještě ty dítě se vám nepovedlo zachránit. Tak budeme žít, tam se 3 lidi. Tak I po... tak dejte lajky a odběry. Jo, a ještě jdeme na postel se rozloučit. Vybral si modrá, zelená, žlutá nebo červená. Tady skáču. No, ty neví vlastně, jde tady. Horší hledáme. Modrá. OK. Tak lidi, my se tady s váma loučíme a uvidíme se u jiného videa. Tak čus! Tak čus.